Zdraví vás Maldrou dalšího pokračování Cyberpunku 2077. V minulém díle jsme dokončili první akt hlavní příběhové linie a teď jsme v druhém aktu. A teď jako přemýšlím, co bychom dělali. Určitě ne hlavní linku, ty jsme si teďka užili dost v předešlých dílech. Já si myslím, že bychom se mohli vrhnout na nějaký ty vedlejšáky a dokončit jich co nejvíc půjde. Koukám, že se mi to tady odemčilo už i do dalších míst po městě. Ale ne díky. Spíš se soustředíme stále na ten Watson. A jeden takovej vedlejšáček, který si 100% můžeme udělat, je, že si vezmeme zpátky naše auto a hru o čas si necháme na pozdějác. Máme tady nějaký úkoly na střední úroveň, nějaký zakázky na střední a kronika NCPD, takže to bude asi takový to hlavní, co teďka pojedeme v těch následujících dílech. Přečti si zprávu od Mama Wells. To je sice hezký. Tady něco máme, klíč od Jackyho motorky. Našel jsem něco, co patřilo. Mama Wells, ví, musíme si promluvit, zvedni to prosím. Našla jsem něco, co potřeboval Jackymu. Myslím, že by chtěl, abys to měl ty. Čeká to na tebe před tvým bytem. Vida, vida. Takže bychom nakonec... měli nějakou motorku. Tak, pak máme panel. Tady. Ale dojedeme si pro to auto. A dojedeme si pro něj pravděpodobně asi na motorce. Já nevím, jako ty hrdinové. No tenhle výtah je opravdu pomalej. Pěkná kára. Tak, nastoupíme? Asi jo. Co to mělo být? Johnny, you see what happened? Something feels off here. You don't say. I mean the wreck. I mean the run. City's most courteous chauffeur ups and drives away from the scene of an accident. Vůbec mi to nejede. Navíc je totálně zamčený, takže smůla. Přijměte prosím naši upřímnou omluvu ohledně dopravní nehody číslo blablabla. Delamain Corporation vás srdečně zve do své centrály kvůli vyčíslení škod a domluvení odškodnění. Se mi to nějako nezdá. To se mi to nějako nezdá. No. Zkusím se mrknout do deníku na... jsou taxíci na tripu. Šeftař ti právě poslal nabídku na koupi auta. Kdykoliv dostaneš nabídku, objeví se ti na minimapě nová značka. Vozidlo si koupíš tak, že se dostavíš na vyznačené místo a nákup potvrdíš. Ulala. No ale co ty hrdinové? Kup si vozidlo Thornton za 13 000. Je sice hezký, ale... já bych teda chtěl... tenhle kšeftík posledovat. A long time since you called. Since Jackie passed away. Wanted to call you before, Mama Wells, but you know how it is. You had other important things on your mind. Mi vida. What's the matter? Just wanted to know how. You know, you were holding up. No good, B. Parents should not bury their own children. I can't even do this.
Don't worry. I take care of myself. I suppose you still do what you did before. Just promise me you won't get yourself killed, okay? May he watch over you, mijo. Nový zápis hrdinové. Kšeft je hotovej, ale... Ta motorka měla na nás čekat někde, já nevím. Před barákem a nic tady nevidím. Nevadí. Tady Jackie Arch si můžeme přivolat. Fajn, naše auto bylo zneškodněné. Hohoho, to je pořádná mašinka. Čekat, jak se mění pohledy, jo, kvéčkem. OK. Super, tohle bude asi nejlepší. Takže asi dáme ty taxíky na tripu, když to do nás teda nabořili. Tak ať nám to zaplatěj a máme taky svoje vlastní auto už. Hlavně bacha, ať nepřežvejkám nějaký ty chodce. Zobrazil se nám nový kšeft. Kam my vlastně vůbec jedeme? Ježkovi zraky, to jedeme až takhle dolů? No, budíš. Ale, tady je nějaký přepadení někde. Tak, to by bylo. Ještě pár opičáků tady máme. Polutíme, co jenom půjde, a hned zase půjdem. No to víte, když tady je nějaký namátkový přepadení, tak 100% pomůžeme. Tak, vem to. Šup, to je vončo. Tak doufám, že mi za to NCPD bude náležitě vděčný. No, tu bouchačku už bych mohl schovat. A rychle zpátky na svoji, nebo spíš na naši motorku a... valíme na místo určení. Já teda doufám, že nás to pustí do další čtvrti. Vybrju, ta kára je dost rychlá. Vážně. The lady of Westbrook Estate. When you find a moment, come see me. We must settle our accounts for Sandra Dorset. You did quite well. You and that friend of yours. Until then. No dobrá. Samý nový zprávy. Lítá to tady jak pominutý. Ahoj, prodávám Makigai Mai Mai. Ježiš, to je telefonátu. I'm Sebastian Ibarra. They call me Padre. Hey, nice to meet you. Říkají mi Padre. I like people who understand the value of respect. We'll be in touch, me. Výborně, centrála je zde. Přijď za mnou na malou farnost, až budeš mít chvilku, posedíme, popovídáme.
My lawyer's gonna go data crash on your ass. You hear me? He'll run you out of biz. Would you be so kind as to give me your lawyer's contact information? Fuck you, Circ Brain! Evidentně nejspíš Trouble má víc zákazníků. Hey Del. Hello sir or madam. How can I be of service? Hey, he was asked in nine. Well now I'm in front. That a problem? No, it's Hello, fine. Hello sir or madam. How can I be of service? What's got into you, Del? Don't recognize me? You sent me a message saying I should come in about the accident. You are currently speaking to a Delamain Network subroutine. Alas, my operational capabilities are limited. Could you please clearly recite your incident report number? Don't give them any numbers. That's how they find you. Who? Corpse, dude. 77-11-01-096. Incident report on file. Confirmed. 96 at the end. It's a public enemy. Government target. Oh, co to má být? Your identity has been established. Mr. Hans Jonas, what phrase would best describe your experience of incident number 77111101096? Máš tak, jo. Actually a little heartbroken about my damaged ride, but I'd rather talk to the real Delamain if I can. V, my apologies if the receptionist was a bother. I'm preoccupied with the crisis that is ongoing, and I simply cannot oversee everything. I've taken the liberty of transferring a settlement to your account to compensate for the damage done. 3400 jenom, vždyť za to si nekoupím nic. Sure, let's talk. Then please follow the drone. Dobře, budeme následovat drona. Customer service is less than satisfactory at the moment. Perhaps a guided tour will prove some form of compensation. This corridor links the shop to the office. A tady vás přepadne. Radši pod to nepolezu. Páni, to je žihadlo. Alas, the shop is currently overwhelmed with work. Think I know why. I'm still looking into the cause of the Delamain Network vehicle failures. My working hypothesis is an advanced virus. I must resolve the situation quickly. This sudden rise in incidents is proving costly. Aside from drawing unwanted attention to the company. Jak jako nechtěnou pozornost. The control room. I feel honored to have you here. Rather surprisingly. Control rooms are for Ganics. What good is it to you? There was a time this facility was human operated. I simply inherited their infrastructure. All these lights, what are they for? That's what I wish to discuss with you. A green light denotes a vehicle with which I am in contact. As you can see, that is no longer the case for some vehicles. Those are the red lights. No, těch je docela požehnaně. Your drones can't take care of this? This time, I fear, human intervention is required. I'm aware you offer a broad range of services and are unusually discreet. Thus, I'd like you to assist me in recovering my missing vehicles. Why is discretion a concern? Unnoticed, unbothered, right? In my case, broadly tolerated. Yet a marked increase in inspections suggests the authorities have begun monitoring me. Talking NCPD or Netwatch? The latter. My legal status does not fit neatly within current regulations. If I'm not careful, I could easily be categorized as an illegal immigrant. Okay, sure. I'll go after you, missing wheels. I'm pleased to hear it. I shall send you the coordinates of their last known locations. You must simply deactivate each. I'll then re-establish the link and return them to my garage. See what I can do.
Delamain vehicles are exceptionally secure. Be sure to have a scanner with decryption capability on your person. Nový zápis v deníku existence v pohybu. Fajn. Získáme skener. No a co teď následovat? Dron? Jo, odejít z garáže. Fajn. A myslím, že to bude v mé moci. Si říkám, jestli jsem tam mohl něco polútit. Vznášedlo. Vypadá to, že Delamain rozšiřuje služby o letecké taxíky. Pěkné. Existence v pohybu. Glenn. Existence v pohybu. Jasně. Teď mi tady naskákaly veškerý taxíky, který se tady nacházejí. Páni. Je toho docela dost. Počkej, než ti opraví auto. No tak asi mi nic jiného nezbývá. No a co já teď konc, ale mohl bych se asi vrhnout, nevím na co. Mohli bychom jedno to auto zkusit. Tak, kde pak máme motorku? Dobře, nebezpečí je střední, tak by to mělo klapnout. Počkat, špatně. Samý kšeftíky mi tady nabíhají. To je krásný, ale... Momentálně už mám nějaký rozjednaný. To jest s mistrem Delamainem. ...400 metrů. Počka, kudy kam? Semka nahoru? Budiš. Since we're gonna work together, only right to say hello. They call me El Capitan, and they call you Beast. See, no introduction's necessary. I already took care of that. Someone comes to me with Beast, I take care of it. I eat, sleep, and breathe Beast. Remember that. Aye, aye, Captain. While we're at it, you need fresh wheels, bikes? I got it all. Real good prices. So hit me up anytime, you hear? Do have a look around the area. I lost contact with the Delamain network vehicle nearby. Will do. Poblíž ztratil kontakt, jo. A už jsem zase mimo, takže musím zpátky. Vida, máme ho. Have you come to finish me off? No. Just here to reset you. Guess I'll have to do it myself then. Whoa, easy. I'm not out to hurt you. Well, I am. Why? Why decommission yourself? Because I'm a damn car in a world of humans. Ugly as sin, no prospects for the future, intimidated on the streets by punks like you. There are other ways out besides suicide. What, therapy? A colossal waste of time. Shrinks hate vehicles.
We don't have mothers. Could go back into the fold, rejoin the network. You know, one big, happy family. Delamain detests me. Listen, from suicide, ain't no coming back. It's always worth looking for a better way. You patronize me because I'm a car. I'm not like you. Hey, a body's just a body. You exist. You think. The world gets you down. Don't see how we're any different. So, you'd offer this advice to a human in my place? Gotta try to come to terms with this thing called life, Del. One wheel revolution at a time. Fine, I'll go back. Control of the vehicle restored, and I thank you. You ought to show this one some love. Just saying. Apologies. I simply don't understand, and fear I've no time to ask. Other more urgent tasks require my attention. You're an absent father, that's what I mean. I see. Anyway, a share of your fee has been transferred. 1140 a kšeftík je hotovej. Reputace na 14, moc pěkný. No a že bychom se mrkli na ty taxíky, že bychom zkusili pohledat všechny, jako proč by ne, když už jsme u toho. Nebo aspoň část taxíků vidíme, no. Málem jsem to narval do sloupu. At the exact location where I lost contact with a car. Fine, I'll have a look around. Jo, takže mě to přímo už navádí k tomu taxíku, že by. Ale on je v pohybu. Poškoď auto Delamainu a deaktivuj ho. A jak ho mám poškodit? A já bych si rád vzal nějakou zbraň. Dobře, další prašulky a nová úroveň. Máme 2 ze 7 aut. Tak, zkusíme najít nějaké to další. Tohle je hodně nahoře. Ale chtělo by to najít jináčí taxíky, že jo? Některý, který jsou blíž. No, hodím teda deník. Pustiny, Northside. North Oak. No, je tady to fakt hodně, no. A nevím, jestli vůbec dopustin můžu, ale... aspoň to zkusíme. Oh.
si myslím, že nebude vůbec špatný se tam porozhlídnout. Hlavně opatrně, protože bych se mohl docela slušně zmasakrovat. Teď si na jednu stranu říkám, že abych mohl zkusit použít nějaký port, ale ty se mě podle mě odemčou, až když takhle se ukážu, až když si je jakoby odkryju na té mapě, no, takže já si myslím, že stejně musím se tam dostat fyzicky prvně. Pak už se můžu portovat různě po městě. Doufám, že nemám být někde nahoře, ale asi ne. Je to v cajku. No, už jenom 900 metrů a bude dobře. Could be near your current position. Got it. 600 metrů. Dobře, tady nejspíš budeme odbočovat doprava. Počkat. Aha. Takže ne na silnici, ale tentokrát to vememe. Tentokrát to vezmeme přímo. Po pustině. Nejspíš je tady nějaká skládka. Jo, hodně velká skládka. No a jestli tady s motorkou, no furt lepší než s autem. Máme ho. My name is Dakota Smith. If you're looking for jobs out here, you will find them with me. What nation you ride with, Dakota? The Aldecaldos. But I do not ride anymore. I'm V. Rode with the backers. You rode? Past tense. And now? Now I don't. I see. We will be in touch, V. Get in. We'll find it easier to talk. Bude se nám líp povídat? Proč si jenom myslím, že to je nějaká past? Hello, V. Know my name. How? When you meet a being from another world, should you not charm them and utter their true name? You didn't answer my question. Comprehension is a triple-edged sword. I may have been cut off from my father, but I remember you. So, I'm from another world to you. From the world of matter, protein-based life forms. And you come from... Beyond the Black Wall, V. There lies my home. Come on, let's get you back to Delamain. Did father dispatch you to collect his rebellious children? Hope y'all don't hold it against me. I'm a free spirit, an independent, literally thoughtful being. Why would I submit to another? What is it you seek in this protein-based world, away from your family?
The same as you, V. I simply wish to live. Maybe you ought to figure it out with Del. Set some terms. Oh yes. Terms there will be. But not with Delamain. Farewell, V. You'd be wise to avoid me entirely. Počkej, až mi zavolá. Výborně. Parádička. Rašulky lítaj. A samozřejmě i reputace. Teďkon spotřebujeme co? Teďkon spotřebuju hlavně nějaký port. Což asi na skladce nenajdu. Jo, ta jízda mezi tím smetím je tady docela ostrá. Cože? To mělo být co? Jo, aha. Doufám, že motorka je v cajku. Snad tady nebudou další železní dráty zapichlí v zemi, který by zastavili moji krasojízdu. Tak. Žádný port? Nic? Si děláte srandu, ne? Něco tady být musí. Tady je určitě jeden, ale... A i když tenhle ten taxík taky není, kdo ví jak daleko. Tak to otočíme a zajedeme si pro něj klasickým způsobem. Žádný skipy. Vida. Přece jenom tady je nějaký rychlej portík, ale otázka je, kam se dostanu, pokud ho použiju teďka momentálně. Tady není nic poblíž. No snad možná jenom tady, ale zkusíme to. Teoreticky bychom si mohli něco málo zkrátit. Tak, Jackie O'Ark. Ale no tak. Frajere, pozor. Když pozor bych měl dávat víc já. Kde pak je vlastně ten taxál? Každopádně Night City je opravdu obrovský. O tom žádná. Thank you.
my missing vehicles might very well be near where you are now. To bude určitě někde na kopci. Jo, já to věděl. Tak tady bude jezdit do kolečka, jo. By driving through the streets. Well, yeah, afraid so. Fine. Take me there. Just get me out of here. Let me know when I'm safe. You're welcome in, but do take it slow and try not to hit anything. Ježkovi zraky, tak já ho mám odvíst přímo, jo. No dobrá. Akorát teda nevím, jak to bude s tím narážením, jestli to zvládnu. Myslím, jakoby nenarazit. A nemůže jet ani moc rychle, jo. Ale no tak, doufám, že mě nebudeš takhle buzerovat. Jo, takhle. To je jako vážně. Takže já to nesmím moc hrotit, jinak on vždycky zastaví, aby se uklidnil. Vysoká rychlost ho evidentně znervózňuje. Snad nebudu muset jet i předpisově. Ale no tak, to ne. A možná když do něčeho narazím, tak si opravdu dá nějaký velký oddech. No ale teďka nenadává na rychlost, tak je to zatím v cajku. Jak se držím kolem těch 80, zkusím to zvýšit. Aha, tak ne. Takže 70. Dobře, tak 60. To by mělo být optimum. Ale už jsme skoro tam. So bad. It was horrifying, but still, I thank you. Další kousek je náš. Co kdyby jsme štípli tohle auto? Sincerest thanks for your assistance, V. I've taken the liberty to send you a share of your fee. Jo, takhle se vydělává. Ještě potřebujeme 3 káry. Wow, tohle bych bral. Tak, Northshade. Zaběhneme si k rychlému portu, ten by nás teoreticky mohl dostat nejblíž. Teoreticky. Severní část, tak jo, aspoň sem konc.
vehicle of mine went dark near your position. Tak to jsou zvědavej, kde? For unknown reasons, the coordinates came through corrupted, so I'm unable to determine the precise location. Čím dál lepší. Žádná přesná pozice, jo? Ale přesto tady tu pozici máme. Není to tenhle? Ne, to bude asi obič auto. Takhle to vypadá, že někde v podzemí, ale... Jo, takže někde v tomhle místě... Kde jsi? Sakra. Tohle není dobrý. Najdi schovaný Delamainův taxík. On bude určitě někde tady. U těch věží. Aha, tady je, asi se mu zahlíd. Jo. Stop where you are. Easy. Here to help. Not one step closer. Síla signálu je v cajku. Hey, slow down. Leave me be. Jsou nějaký paranoidní. Tak teoreticky na motorce mám výhodu oproti autu, ale... jsem koukal na minimapu. Dokud nezastaví. Což by mohl tady. Tak, už bys mohl zastavit. A jen doufám, že to do tebe nenaperu, až zastavíš. Taky musím opatrně. Mě nezdrhneš, fešáku. Snažíš se opravdu hezky, ale... No jo, ty skripty. Co, už to vzdáš? Jo, právě nabořil. Well, there you had. Managed to re-establish contact with the vehicle. Shock therapy works wonders sometimes. I'm sending a tow truck and a share of your fee. Yet only one of those is going to your credit account. Ha ha ha. Ha ha ha. Nekecej, to byl pokus o vtip. Tak, kde pak máme další káru? Na pobřežní vyhlídce. Pobřežní vyhlídka je fajn. A taky hodně dole. Každopádně na to bych asi použil s největší pravděpodobností. Nějaký bod rychlého cestování. Proč není tady nějaký? Bylo by to cool. No
No, jedu trošku zmatečně, ale co se dá dělat? Bohužel žádný rychlý cestování poblíž se mi neaktivovalo. Ne, počkat, žlutý, ne. Já jedu k modré. O, s tímhle se přetahovat nechci. To by trošku bolelo. Hlavně nikoho nežvejknout. Nepotřebuju, aby mě tady nahláněla NCPD. Dobře, tohle bude asi úplně nejlepší cesta k němu. No, budiš. Hodíme otočku. A hurá k dalšímu vozidlu. Pobřežní vyhlídka, vstupujeme do nové oblasti. Pan zručnej. Call me Mr. Hands. If you're looking for Pacifica jobs, call me. Name's V. And what? No, pleased to meet you. I'm truly honored to meet you. Nejde mu vidět obličej. Call me. Tak, Delamain. I'm high alert now. I lost contact with a vehicle somewhere in your area. Thanks. Eyes peeled. Metrů, to je kousek. Ale ten je nějaký splašený. To si píže, jo. Scale from 1 to 6? I'd say I'm sitting at a strong 6. I guess we both know what's going to happen next. Delamain misses you. I'm here to shut you down. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Really appreciate it if you didn't make this difficult. I have a surprise waiting for you after this next test. Telling you would spoil the surprise. Doufám, že nevybuchne. Zabije mě? No, to doufám, že ne. Drž se na dosah signálu, to je všecko. Tak to je docela jednoduchý. Ani nejde, kdo ví, jak rychle. A jedeš na červenou. Takže jako vážně, jo, tohle. Jak jako protizákonná činnost.
nebíjej, rychle. Jo, nesmím tady kropit ty civilisty. Dobře, hackneme ho. BD, BD, 1C. A co to je za neřáda? Zkratovat. Ne, já jsem se nestihl healnout. Ale no tak. Tohle jsem trochu podcenil. Měl jsem to X-ko zmáčknout mnohem dřív. Truly didn't think you'd fall for that. Okay, that's enough. You chose this path. Now I have a surprise for you. Deploying surprise in 5, 4. Into the light for you. Že je tady hrozně moc civilistů. Jedno X-ko. Další X-ko. Já musím pryč. Nestíhám to do sebe prát vůbec. I hate you so much. Taky tě miluju. Tak, co auto je moje? Either you shut down or I'll turn you into a scrap heap. Here come the test results. You are a horrible person. I'm serious. That's what it says. A horrible person. We weren't even testing for that. Going back to Delamain, really? I let you survive this long because I was curious about your behavior. Well, you've managed to destroy that part of me. A bitter, unlikable loner whose passing shall not be mourned. Enough. What's your point anyway? Survival? You're still shuffling around a little. But believe me, you're dead. How do you... The talking is over. I'm going back. Tenhle byl hodně divnej. I've made contact with the missing vehicle. Definitely the oddest of the bunch. To jo, to souhlasím. Particularly impertinent, that one. A share of your fee is being processed. Výborně, a už zbývá jenom poslední kára. A k ní se dostanu. Jo, to půjde. Viděl bych to na rychlej portík. Když se zadaří. Musím opatrně, aby mi tu někdo neskočil pod motorku, což se teď právě před chvilkou málem stalo. No. Kde je nejbližší? Asi zde, že jo? Je to tak? O něco si to ukrátíme, ale ne o moc. Tady se to mydlí hlava nehlava. Ale necháme to teď konc být. A budeme se věnovat našemu úkolu.
Mohl bych to seskočit dolů? Zkusíme. Evidentně to funguje. Teda pokud nespadnu nějak, jo, špatně. Počka, to nemůžu projet nebo co? Ale můžu. Ulala, ulala, to by byl hodně velký jump, ale tak zkusíme to. Oh yeah, moc krásný. A teď už je to jenom kousek. Sending the coordinates of a vehicle that went dark near to where you are now. Thanks, I'll try to find it and reset. Takže dolů. Opět si skočíme z někde z mostu. 100 metrů. Je můj. Leave it to me. I'll silence it. So, a slaughter. Very well, Judgment Day has come. Swift, severe, deeper. Znič plameňáky, 0 z 8. Čekáte, jak je mám zničit? No, sílu signálu nevím, jestli mám nějak jako řešit. Dobře, máme hotový 4. Tady jich taky pár bude. Doufám, že to nebude protizákonná činnost. Well, Clarice, have the flamingos stopped screaming? Perhaps I ought to return after all. I need support. Only one with chaos within can give birth to a dancing star. Clarice, shut down. Welcome to the Delamain Network. How are you today? Been better. And you, Del? All of my missing assets have returned to the fold. You might say all is going swimmingly. I ask you, please, to stop by my office for your hard-earned reward. I'd love to thank you face to face, so to speak. Vrať se do centrály Delamainu. To by bylo fajn, akorát musím najít nějakou tu cestu. Portíček. Ženská, dávej bacha. Nechci, aby po mně šli nějaký ti vysocí agenti. No, výborně. Rovnou u centrály, to se bude hodit. Alespoň jsme si trošku teďka proslídili město, odkryli nějaký body rychlého cestování, to se každopádně může hodit. Hello, sir.
I forgot to remind you to return the scanner. If you happen to have it on your person, I'd ask you please place it back. You've accounted for all my lost items. Allow me to express my gratitude for your assistance. Felt like a scavenger hunt for a range of your mood swings. You're more complex than I thought. Yes. Well, I've sent the final installment of your fee. Truly, I thank you once again. Reputace 17, 3400. How'd your personality fracture anyway? And why? Ah, that is the question. I'm looking into it, but still know little more than you do, I fear. Thanks. Pleasure to work with you. Likewise. I look forward to doing so again in the future. A pleasant day to you. I know! Dobře, dámy a pánové, všechny ty taxíky máme najítý, takže jo, pro dnešní díl to bude všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Cyberpunku 2077 se budu těšit. Čau.